Jelo se mi dobře a musí se trochu podělat na autě, musíme vychytat ještě nějaké malé věci a fičíme dál, ne? Jo. Nějaký problémy zásadní? No, akorát nám přestala jít elektronika motoru a skočilo to do nouzového režimu, ale dalo se s tím jet, protože ta etapa byla na tvrdých pistách, takže jsme hodně se prášilo, takže stejně nešlo předjíždět, takže nějakým takovým způsobem. A jak se jelo tobě? Mně se jelo super. Pepou a s jeho rodinou jsme se snad zaměli tak, že jsem měl nehodu v 2011 a Pepa se dozvěděl v nemocnici, že ležím ve špitále, kde dělala kamarádová manželka, tak okamžitě večer přijeli a snažili se mi Jardovi Lamačovi co nejvíc pomoct. Tak to může uvést pouze to, že jsme našli nějaké vlásečnice, prasklinky v přední nápravě a je to moc velký riziko, aby jsme dál pokračovali v rámci bezpečnosti naší posádky, protože já mám dvě malé děti, David má tři malé děti a je to moc velké riziko pro nás dál, aby jsme jeli a někde se nabourali a nestojí to za to.